Myslíte si, že se vrátíte do politiky, že byste sám zase tahal za nitky? Nevím. Já jsem svůj politický návrat nikdy nevyloučil, ale že bych to bylo něco, na co bych se třás jako pes na jitrnici, že jako už aby to bylo a už abych tam byl zítra zpátky, tak to určitě taky ne.